Na PlayStation 4 a PlayStation 5 přichází třeba hra Grid Legends. V ní najdete příběhovou kampaň, která sleduje cestu mladého jezdce, jenž se snaží prosadit ve světě motorsportu. Těšit se můžete na širokou škálu vozidel, včetně vozů GT, ale samozřejmě i dalších typů. Titul slibuje realistickou fyziku a ovládání, takže nejde úplně o arkádové Need for Speed, ale určitě se tím nenechte odradit. Vozy si navíc můžete různě vylepšovat a závodit lze i online, takže už přemýšlejte nad tím, kterýho kamaráda vyzvete na souboj tentokrát. Chivalry je naopak pouze multiplayerová hra. Pokud tedy chcete hrát, musíte naskočit do středověké bitvy mezi živé. No a pozor, nejde o souboj 1 versus 1, ale objevíte se na opravdu velkých mapách, kde narazíte klidně až na 64 hráčů. Hra nabízí celou řadu tříd, z nich si můžete vybrat, včetně rytířů, lučišníků a pěšáků. Každá má svůj vlastní jedinečný herní styl a sadu zbraní. Ve hře najdete i prvky strategie, protože abyste plnili a vyhrávali různé režimy, musíte spolupracovat. V Chivalry 2 najdeme módy jako Team Deathmatch, Team Objective, Free for All a tak dál. A navíc si můžete postavičku přizpůsobit k obrazu svému tak, abyste byli jedineční. Zkusíte ovládnout relativně náročné bojové mechaniky a vyhrát každou hru? No a pokud milujete horská kola, anebo kola obecně, tak naskočte rozhodně na Descenders. V této hře se vrháte ve sjezdu do procedurálně generovaných map. To znamená, že žádná vaše cesta nebude stejná jako ta předchozí. Dělejte různé triky a vyhýbejte se překážkám tak, abyste dorazili do cíle jako první. Ale pozor, za více triků sice dostanete více bodů, ale i pár vás bude bolet, protože naopak body ubydou. Hra nabízí režim kariéry, ale též možnost hry pro více hráčů, takže jakmile vám umělá inteligence nebude stačit, můžete vyzvat kámoše. Ale i neznámé lidi klidně z druhé strany planety, to je vlastně na vás. I tady si můžete upravovat všechno k obrazu svému tak, abyste se odlišili od ostatních. No a to je všecko. Tyhle hry budou k dispozici od 2. května, takže do té doby si hlavně stáhněte ty předchozí. Respektive dejte si je alespoň do knihovny. Stahovat je nemusíte, ale do té knihovny, ale konec dubna, už moc času nezbývá. Mějte se, čau.